Potravinovou folii a alobal určitě v domácnosti používáme všichni, ale také si určitě vybavíte situaci, kdy při balení svačin dětem do školy, kterou dáváte do folie, se může tento okamžik stát bojem doslova o přežití kdo z koho. Naprosto souhlasím. A my vám dnes poradíme, jak nebojovat. Díky paní Ivaně Vejvodové, která je naším dnešním hostem. Hezký dobrý den, vítejte. Dobrý den. Tak povídejte, v čem jsou tyto folie Fresh and Roll jiné? Aby jsme to ukázali úplně jasně, pojďme si udělat takový krátký testík. Ano. Zabalíme každá jednu svačinku. Dobře. Vy si vezmete běžnou potravinovou folii a já použiju potravinovou folii Fresh and Roll. Jo? Můžu stopovat s dovolením? Můžete. Tak jsme připraveni, startujeme 3, 2, 1, teď. Tak Hanka má zatím výhodu, protože si, a už je to tady. Už je tady. Hotovo. Já jsem nedaš teď až. Tak já jsem to věděla, že budu první. Haně, vy jak jste vlastně začala balit, tak jsem viděla, jak tam sápete, kde je ten konec. A to já vůbec nedělám, protože díky řezačce ten konec je vždycky tady. Takže ten konec jenom na mě čeká, abych ho takhle chytla a abych ho nějak nelovila. Další, já jsem si vlastně jenom odtočila už. Vy jste pořád hledala ten konec. Pak jsem si uřízla ten konec. Díky potravinové folii Fresh and Roll, která má řezačku, já udělám jenom takhle. Zk. A je to. A pak je tady ještě další, a to je její extrémní pružnost a přilnavost. Říkala jste, že je extrémně přilnavá. Prosil bych o jasný důkaz. Tady je folie. Jo, vy ji nevidíte, takhle, ale můžete s tím takhle zakvrdlat. Já jsem chabrus na nervy. Já jsem myslel, že nás tady chcete polít. A ta folie opravdu drží, jak kdybyste ji přilepili. Můžu si to zkusit? Můžete si to zkusit. Vás to neblázní. Promiň, mně se líbí, že ta folie není přes celou skleničku, že je opravdu jenom u té horní části sklenice. Ano, je to proto, že potravinová folie Fresh and Roll je extrémně přilnavá, takže vám stačí opravdu malý přesah. No tak to je pecka, ale pojďte nám říct, kdo tohle to vymyslel. To vymyslela česká společnost Miral Vratimov. Díky tomu dostali ocenění Česká kvalita. Na co všechno se tahle folie dá použít? Kuchyni zejména, na balení svačin, nebo já třeba, když jako na podzim a zima vaříme hodně doma polívek a ten hrnec se mi nevejde nikdy do ledničky s tou pukličkou. Takže pukličku vřendám, hrnec obalím folií a krásně vsunu do lednice. A nebo třeba, když si přinesu maso ze supermarketu, vyndám ho z krabiček, zabalím ho do potravinové folie Fresh and Roll, pěkně se mi to vejde do mrazáku a pak to rozmrazím i s folií, která je vlastně testovaná do minus 40 stupňů a nevadí ani mikrovlnka. Další je, když si koupíte nějakou potravinu, která je trošku aromatická, tak to zabalím do folie, protože ona v sobě drží ty pachy. Blíží se nám Vánoce, tak byste nás mohla inspirovat, jak můžeme tuto folii použít právě v těchto nastávajících období vánočních svátků. Buď když si vlastně uděláte těsto potom potřebuje odpočívat v lednici, tak ho zabalím do potravinové folie, dám ho pěkně do lednice. Nebo já, protože mám všude nepořádek, zmouky a takový, tak já si obalím celý stůl potravinovou folií a na tom to těsto zpracovávám. Vy tady nemáte jenom folie, vy tady máte také alobal. Kdybyste nám něco mohla říct právě o tomhle produktu. Alobal Fresh and Roll je vlastně takový ten echt český poctivý alobal. On má totiž 16 mikronů, takže on je silnější než je běžný alobal a díky pilce krásně uříznete. Ještě nám prosím řekněte, v jakých provedeních jsou obaly Fresh and Roll dostupné na trhu. Jsou dostupné v šířce 30 cm a nebo v 45 cm a v délkách 100 metrů nebo 300 metrů. A ještě prodáváme alobal a ten máme v šířce 30 cm a máme buď 50 metrů a nebo 100 metrů. A teď mě zajímá, kde můžeme nakoupit jak folii, tak alobal. Potravinovou folii i alobal zakoupíte úplně jednoduše na telefonním čísle 727 970 713 a nebo na našem e-shopu potravinovavolie.cz. A zrovna teď probíhá speciální akční balíček, který se jmenuje Rodina. Ten balíček stál původně 1989 korun a nyní ho máme na e-shopu za 1603 korun. Součástí akčního balíčku Rodina jsou 2 folie 300 metrů s řezačkou, jedna velká folie v šíři 45 cm a v délce 300 metrů s řezačkou, jeden kus 100-metrového alobalu plus zdarma přidáváme ne jeden, ale 2 kusy potravinové folie Fresh and Roll 100 metrů s řezačkou. Vlastně, jestli si se mnou shodneš na tom, že by to mohl být skvělý dárek na Vánoce, tak já určitě mám pro spoustu členů rodiny už vyřešeno. Takže už vím, co budeš nakupovat. Já to podepisuji a souhlasím. Děkujeme za dobré zprávy, za praktické rady a věřím, že se nevidíme naposledy. Mějte se moc dobře a těšíme se příště. Naschledanou. Děkuju, naschle.